Lehce si to jako pamatuju, ale vzhledem k tomu, že nám to krasopiska takhle jako hezky napsala, tak mám malinko problém s tím to přečíst, čili doufám, že budete dobře poslouchat, kdybych se náhodou přeřekl. To ještě, teďka ještě tady. Tak to doufám opravíte. Čili můj slib. Pokaždé, když jsi mi říkala, napiš ten slib. Už jsi napsal slib? Napiš slib, nebo si tě fakt nevezmu. Jsem vzal nenápadně mobil a kousek jsem k tomu mému slibu, který jsem měl vymyšlený v hlavě, připsal. Vždycky jsem něco smazal nebo třeba změnil. Postupně jsem ten slib upravoval až do téhleté formy. Záleželo na tom, co se kolem nás dělo. Nejzamilovanější verze toho slibu vznikla, když jsi byla pryč a já byl sám doma. Byla jsi v Římě a mě bylo tak jako smutno, tak to jsem napsal tu první verzi, takovou nejromantičtější. Potom jsem ho upravoval a záleželo na tom, jestli si mi třeba samozřejmě právem nadávala, že jsem nechal ostříhané nechty ve vaně, nebo neustlal postel. Nebo jestli si mi třeba uvařila výbornou kari polívku, nebo udělala oblíbené oříškové kafe. Další úprava proběhla, když jsem si dal s klukama 2 piva a 3 slivovice. Ta úprava proběhla přímo v restauraci, v hospodě. Další hned v zápětí, když jsem se vrátil domů, rozhodl jsem se, že si budu nahlas pouštět muziku a ty si mi ji stlumovala a vypínala, jinak nás prý sousedi ukamenujou a vystěhují nás z baráku. Další úprava vznikla, když jsme společně koukali na Top Gear. Další, když jsme společně koukali na Too Hot to Handle. Další, když si na mě v noci otvírala okno, nebo na mě schválně v koupelně pouštěla zimu. Tady teda devátá verze, pak ještě to jako pokračovalo, tady mám napsáno, že poslední úpravu dělám teď, když doma twerkuješ na Missy Elliot a že to pak musíš ukázat i na party. Ale reálně ta poslední verze vznikla v době, kdy si utratila naše poslední peníze za antigenní testy, který, kdybyste chtěli, máme jich celkem dost, takže jsou pro vás k dispozici. Ale v každé verzi toho slibu, stejně jako po každý v našich životech platí, že se na mě můžeš spolehnout a že ze mě každý den děláš lepšího muže, lepšího člověka. A možná někdy nadávám až jako přehnaně, ale vždycky je to z lásky. A slibuju, že nás nikdy nepřihlásím do výměny manželek a dokud mi nezaplatíš cestu do vesmíru, tak se mě nezbavíš. Já si stejně myslím, že to byla hodně improvizace teda. Jsi můj nejlepší přítel, parťák do nepohody, spoluhráč a moje největší životní výzva. Ale to nejdůležitější je to, že jsi láska mého života a děláš mě šťastnější každý den. Jsi úžasný táta naší psí slečně Misince a jednou budeš ten nejlepší táta našim dětem. Tento okamžik jsem si vysnila a jsem neskutečně vděčná, že právě tebe mám po svém boku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu, věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Miluji tě navždy.